Tak, můj chov potemníka moučného. Tady jsou v podstatě hlavně broučci. Je jich tady cirka teďka 80 až 100. Občas tam je vidět čert, protože mě při tom vybírání samozřejmě nějaký se tam dostal, jak jsem sklepával brouky. Aktuálně je tam předělávám teda ručně, protože samozřejmě chci vytvořit nějak ten chov, ale takhle to nechci do budoucna dělat, jo, tady vidíte, jak se krásně schovávají. Jinak, co jsem načetl, tak ty světle hnědý, jsou v podstatě nedávno vylihlý a ty tmavě hnědý už je dospělý brouk, jo, takže tady vidíte, že už tady je velké množství dospělých brouků. Tak, sklepnu. A tady vidím dalšího. A jinak, co se týká těch stádií, tak tady vidíte larvy a kukly. Tady ty kukly, co jsem se dočetl, by se měly taky vybírat, neměly by se nechávat mezi těma larvama, protože se vzájemně požírají a pak jsou poškozený a nelihnou se správní pěkní broučci, mě bylo řečeno, co jsem i v nějakém komentáři, takže pak by se mohly lihnout poškození a podobně. Dal jsem tady kousek červené řepy, nebo malou červenou řepu a sami vidíte, jak to láká, obzvlášť ty brouky. Asi podle mě vlhkost, takže je to takový chyták na ty brouky. Krásně se mě na to nachytají. Vylihlí a rozjelo se to ve velkým. Pěkně to líhnutí a opravdu je super tam dávat tady ty víčka od těch vajec, nebo ty spodky od těch vajec, protože tak, jak kdo si někde psal, tak opravdu hodně na to jdou a dost krásně se z toho vybírají. No, ptal, někdo se mě tam z vás ptal, jak to budu do budoucna dělat, tak já právě chci vytvořit generaci červíků tady dole a tu oddělám. Takže tady pak samozřejmě budu obnovovat vždycky generace brouků, ale postupně. Základem pro mě ovšem bude vždycky oddělávat ten spodek, protože chci právě oddělit a vytvářet stejně staré generace červů, protože vzájemně se to pak požírá, jak jsem se dočetl všude, tak kanibalismus je u nich velice rozšířený, takže to je ten hlavní důvod. No, tak vybral jsem, co vybrat šlo. Ještě se podívám tady, jsem viděl kukly, tady mám kukly, tak kukly samozřejmě, kukla, jo, takhle zakuklená je krásně. Jinak ona má takový stádium, kdy je jako kdyby mrtvá, ale ona není mrtvá. Ona má několik dní, kdy se vyloženě nehnou. Ty budou vypadat jak mrtví, takže tak, no. Čili se mě to tady pěkně hezky namnožilo. Samozřejmě podívám se i tady vedle. No, tady je vidět, jak někteří jsou poškození, opravdu, je to pravda. Takže je potřeba jsou vidět světlý až tmavý. Ty tmavý by měly být, jestli jsem to dobře nastudoval a načetl, dospělý. A ti světlý jsou mladí. Tak, tady zazvemu tu řepu, co jsem sem dal. Ano, je tam brouček. Jsou tam, krásně se tam na tom držou. Tak, k němu tam vrátím zpátky. Co mají hodně rádi, tak tady ten chleba suchý, do toho se krásně zavrtávají. To jako opravdu ve velkým mají rádi. Tady ti byli mladší, tady taky, když je víc, tak o poznání méně brouků. Co mají hodně rádi, a je to pravda, tak granule, psí granule. To
mají opravdu velmi rádi. To jim chutná. To ve většině případů tady nevidím za pár dní, to zlikvidujou. Mrkvičku třeba taky, tady vidíte. Tu řepu. Jo. Když to takhle větrá, tak mě tady nic neplesniví. Opravdu plísně se mě neobjevují, čekal jsem je, bál jsem se jich, aby mě tady zbytečně neplesnivilo všecko, ale neobjevují se. Tak tady už jsou taky kukly. Tak vybereme kukly, aby je neožírali červy. Tak. No. Ať je nepoškozují. No, kukla. Zakuklenej moučnej červ. Tady jsou v podstatě, je tady někde brouk, není, ale kukly tady jsou, ty jsou tady vidět, chtěl jsem vyfotit jako všechny stádia u sebe. Tak v podstatě tady je vidět kukle, brouky a nějaký červy, co mě tam spadly z toho předělávání. Tak tady ještě brouček, tak pojď. No takhle bych to samozřejmě do budoucna dělat nechtěl, rozhodně ne. Chci to nějak zautomatizovat, nějak vymyslet, tak abych jenom v budoucnu fakt přesouval a odebíral pak jenom červy. Rozhodně to nechci dělat tak, abych musel takhle vybírat. To je jenom teďka. Tak. No. Tak, dáme jim sem zpátky toto. A chov. Tak. Přikryju. Tady jsou hlavně brouci. Tady tohle zatím vypadá taky, že to neplesniví, že je všecko dobrý. Takže uvidíme.